Vrcholný novověk, barokní sloh a rokoko, architektura. Začalo to v Itálii, baroko portugalsky, perlo nepravidelného tvaru. Původně hanlivý název, baroko vzniká v malbě. Itálie, rané baroko, 1590 až 1625. A pak je vrcholné baroko, 1625 až 1675. Pak je pozdní baroko, neboli rokoko, 1675 až 1750. Absolutismus, merkantilismus, buržoázie, nejbohatší šlechta, morová rána, více věřících. Čechy, rané baroko, 1600 až 1700, a vrcholné baroko, 1700 až 1740. A pozdní baroko, rokoko, 1740, 1780. A protestanti se brali z katolíky, tridentský koncil, jak udržet ovečky, ovčinci, 30letá válka, 1680 až 1648. A vrchol byl roku 1620, kde byla bitva na Bílé hoře. Baroko je teatrální, katolické baroko, nejzdobnější Itálie a Španělsko. Absolutistické baroko bylo ve Francii a potom měšťanské baroko, protestanti. Gesamtkunstwerk je komplexní umění, neboli všechno umění je rovné, jestli rovné, jestli rovné, Gesamtkunstwerk. Architektura dělí se na radikální a klasicistní, a radikální je dynamické. Itálie, Čechách a Rakousku, nadsázka a drama, a Borominy, sebekritický člověk. Na prohnuté geometrické tvary, v půdoryse, konvexe a konkávy. A v klasicistní Itálie, Francie, racionální opakování, střídmost Bernini, opticky zvětšit svatého Petra ovál. A taky baldachín v chrámu svatého Petra. Nějaké zahrady, italská ve svahu, a jsou tam sochy francouzská, geometrické tvary, anglická, přírodní, William Kent, Garino Garini, snažil se propojit racionální svět plus božský. V kopulích je otvor, božské světlo, kaple, v Turíně, Francie, propojeno s mocí panovníka. Zámky byly spojeny s bohatstvím panovníka, a Versailles byl lovecký zámek, stavili paláce a kostely, třeba mansard invalidovny. Christopher Wren je 50 kostelů, sala Terena předsí, otevřená do zahrady, Valštejnský palác, Krištof Dietenhofer málo materiálu měl. Odlehčoval budovy William Ignác Dietenhofer, nikdy netvoří stejnou budovu dvakrát. A pak ještě Eichel, poutní kostel svatého Jana Nepomuckého, památka UNESCO, mimo